Ahoj, já tě zdravím dalšího fanlogu. Dneska tady máme Crystal 8011. Tak si hezky napumpujeme, zkontrolujeme vlej. Tam je voleje. Znamení, že teče volej, tak je znamení, že tam volej ještě furt je. Tak to tady říkal jeden důchodce. Když teče volej, tak je znamení, že ten volej tam furt je. Je lepší, než kdyby to neteklo. Ty vole, zaprasný okno. Tak. Hej, máme bušák. Mám bušák. Kdy? Jsem si říkal, ty vole, že já nemám klíče. Jinak opět děkuji za reakci u předchozího videa. Se vám ty videa líbí. Ty vole, kde se zaskočí, ale. No, jak hutě, jak hutě. No to okno je teda pěkně zpraseně, jak se pojedeme trošku opláknu. Krista, ty vole, to je jako furtery, dvě páky, dvě kubič. Jako furtery, vole. Nic, dneska budeme... No, to je vůz, jo, vůz asi pěkný směsi, neboli kukačka, jak tomu tady my říkáme. Budeme přeprovat do sila ječmen na jaro, který bude zároveň se bude pak vozit na moření a budeme ho nechávat mořit. To jsme měli na jaro přesat. Budu jenom mejt. Zuby jsou všechny, tak je to dobrý. Tyhle fakt není pěkný hovno. Zetor nejlepší, že jo? Prostě. Není lepšího traktoru, než je Zetor. Není lepšího traktoru. U nás probíhá skvizej bramor. Skvizej lupínky, který se nakládají na kamion a ono se to vozí pryč. Takže to se mi nad tím vůbec netýká. Další krystal, protože Zetor nejlepší, že jo? Zetor nejlepší. Víčo, aby jsme to vůbec ubrzdili, vole. Kdyby to neujel někam pryč. Zetor. Plákneme hadicu. O, si nebudem tak přehánět, je to jenom Zetor. Nebudem to přehánět, je to jenom Zetor, přece. Tak. Ty vole, skrý, jenom ale já nejde, víš. Jsi z vrchu. Musíme do toho naložit ječmen. A bez pátečku. Ty vole, hopno jak nový. Tam zajíca kurňa. Zetor maximálně tak do, maximálně do podniku, vole, jinak to je traktor, vole, úplně hovnu. Ne, jak je tam. Poprem tam trojku. Kurva, ne to, nezví tady. No, to jedno, jestli to uklízli, kurňa. Dotazů. Tak teď pamatuju, co tam bylo. Tak jestli jsem zaměstnaný, nebo jestli naše farma, jak jsem zaměstnaný. Tak co tam ještě bylo? No tam to bylo hrozně moc. Potom jestli bych doporučil zemědělství jako práci. No, musí tě to bavit, jestli tě to nebaví,
tak to nemůžeš dělat, protože těch hodin tady je spoustu. Těch hodin tady je mraky teda. Asi takhle musíme nějak teda. Asi nějak jo, čekat. Musíme to nějak tady krouhnout. A jak kurva? Ten budu ještě nemůžu. To na hovno. Tak to jedině tady jde, asi jo. Tyhle, tak to jde. Brzdy ještě fungují, snad. Ty vole. Jo, to je dobrý. Takže tady nemám žádný prostor, kdybych se otočil, tak to musím nechat až tamhle teda, no. No to nevadí. Prostě ty, třeba rukavice. Tak. Kukačka, ty vole, to je stroj jak svině. Už se taky moc nevidí, ale ty furt to mají, no. Ty to vozejí směsi, tak v tom směsu to mají, ale něco novýho prostě. Ty vole. Tam je ještě bordel. To je přemýšlím, jestli ne to. A on tam asi už vozdal něco. Si nevypnou ten šnek, kurva, příčny. Ten. Uvidíme, no, ještě ho vypojíme. To tom nic nebude není. Tak. Dost lidí se ptalo taky na ovládání manipulátorů. Tak. Šužujem se, nebychom si mohli teda. Ale v klidu, jo. Tak klasicky. Ruční brzda. Pojezd. Dopředu, dozadu. Klaxon. Můžeš mi pojezd taky tady, pod joystickem, dopředu, dozadu, volám blinkry, stěrače, dálkový. Pak tady máš, když to přepneš, tak vlastně když máš kval dopředu, pojezd, tady když víc zmáškneš brzdu, tak se tím vyřadí plyn, když tam vyřadí rychlost. Aby třeba nemusel prostě po těch šmatat po různých páčkách. Takže držíš plyn. Takže máš brzdu, vyřadí se ti rychlost. Máš brzdu, rychlost se ti opět zařadí. To moc nevyužívám, třeba u kamionu se to dá využívat, ale moc to nevyužívám teda. Já. Dále tady máme odpružení ramena, automatika, nebo tam má ještě furt. Máš pak informace, už můžeš jít do menu, nastavovat si různé věci. Ať už tam je čas, osvětlení, nebo když věci máš tam různou teplotu, tak to přepnu. Baterka, otáčky, teplota vody, teplota oleje. Otáčky, vrtule neboli ventilátoru, teplota oleje. Máš tam pak vlastně zdvih toho, zdvih ramene, jaký máš, ve stupních tady máš. Tak, jenom to. Sypem to tam. Máme tam 4. Dále tady má stěrač. Tenhle stěrač je na střeše, dvě je tady za mnou. Pak tady máš odpojení zadní nápravy, jakože pohon zadní nápravy. Tady jsem se dodělával na nabíjení USBčko. Tady máš upínání vlastně pokruhu na třeba když máš kňapky nebo tohle. Nebo i ohledně zajištění lopaty, když třeba se bojíš, aby si to nespletl, tak se to takhle přepneš a vole by ti měli vlastně tlačit dozadu, co mám já vývod jeden okruh? Jo, no jeden volejový okruh tam mám. Přepneš a nemusíš se bát, kdyby si třeba nechtít odjezdit lopatu nebo vidle nebo tak,
A tady máš ventilátor. Tak vypneš, že se ti nebude vůbec už otáčet. A takhle jenom za čas, nebo nějak určitý interval, se otočí směr a prostě vyfouká ti to třeba, když máš zanešený takhle ten kryt motoru, tak ti ho krásně odfoukne. A jo, má klima, topení, to je jasný. Vložíme to tam. Ještě chci jenom poděkovat za to, jak se vám ty vlogy líbí, že mě v tom podporujete a že to sledujete, páč, je to dosledovaný, já jsem za to rád, že se vám to líbí. Bohužel nemám tak zajímavé mašiny, ani tak zajímavé práce, abych vám tady dával třeba každý týden dva fanvlogy. Ale co bude, tak udělám, že? Udělám, co budu moct. Tak. Tak, abych pokračoval v tom, jak vám nějak popsal ovládání toho manipulátoru. Klasika joystick, nahoru, dolů, doleva, doprava. Tímto tlačítkem si vlastně vysouvám rameno. A zpátky se zasouvám. Na tom otázka, jestli mám jednodílný nebo dvoudílné rameno, mám jednodílný. Mám 9,5 metr. Mám 7 metr, takže mám jednodílný, tak zase zatáhnu. A tímhle tím druhým zase jasně můžu třeba otvírat nebo zavírat přidržovač na lopatě třeba, nebo třeba stoháš nebo otoč, vidle třeba zotočí, tak zase tím ovládáš otoč. Ty knoflíky nad tím, to jsou řazení, to máš vlastně stupně nahoru a stupně dolů. Máš tady toho manipulátoru, jsou konkrétně 4 stupně. Když si řadíš tímhle tím nahoru a tímhle tím dolů. Tak, příští týden bychom vlastně měli začít siláže. Takže se pokusím udělat nějaký video z pole. Jestli mi to Paula půjčí. Ale jak z jámy určitě čekajte nějaký video. Ty velko, kde to je? Čtyři, ještě dáme jednu malou a bude stačit radši, nebude to asi přeplňovat. Mě nám to pak z toho nevyteklo. Tak. Šup, ještě malinkou tam dáme, až pojďme to, ale menší dáme. Jdeme sem odhadnout, jak to trvá, to bude taky srandé. Ale chuj. A já mám tam ještě kousek, když se vejde. Když ne, tak ne, no. Jo, se vejde, dobrý. Tak. Stačí. Ještě kousek. Ještě teda doděláme to ovládání. Ty máš zamknutí joysticku. Funkce. Ty máš třeba vyklepávání lžíce. Si přepneš na prostřední funkci. Třeba máš, ale musíš mášnout tenhle ten žudlík. Takhle to jakože vyklepá nebo na druhou stranu a postupně to vyklepává dolů. Ale já to osobně moc nepoužívám.
a když přepnu na ten, na tu třetí polohu, tak třeba když mám kartáč a chci, aby tam šel stálej tlak, tak zmáčku tohle a jde mi tam stálej tlak. Tady si vlastně tenhle tlačítkem si odjišťuju hadice, tlak hadicí, třeba jak potřebuji vypojit nebo zapojit hadice, tak si tady to zmáčknu a mám otlakováno. A tady je nouzovej ten, kdyby se nějaký, třeba i kdyby si chtěl třeba zajistit, jen třeba budeš venku něco dělá, tak se zajistíš a někdo ti s tím nic neudělá, prostě máš joystick vypnutý. Zavřeme krám. Tak. O, vidíš to, akorát to je. Akorát. Jestli to půjde s tím šnekem. Tak to budeme muset rozdělat. No, se nájde dělat. Toto. O, akorát zlomený. Necháme si na tom. Je to zetor. Ty vole. To bude držet, vole. Jak se rodí v portéře. Kousek. Co robí? Mohl být. Vidíme. Vezmeme si věci na to. Tak. To se nám tam půjde, a jo, to tam půjde. Vidíme držku, to utisníme, tak, to bude sranda teprve teď, okay. Musím to dát nějak, tak nějak, abych to vypítal, takhle, you
utěsnit. Ty kurvo. No, stačí. Mohlo být, ne? Jo, by mohlo být. Tak se to ještě upraví. S tím se prvé na prázdno. No, na prázdno. Jo, musíme pustit na prázdno. Jsi se hodlá roztočit nahon. Tak co?
máme to vyfoukané a pojeme na další, no. Kvrník. Tak pojď dolů, no, pojď. Fuj. Dáme hadicu. Tak. Máme tady. Tak. Těsnění je čistý, jak svou obojí dovnitř. Tak. A hadicu dáme sem. Jej, domů. Tak. Tak. Takhle. No. Klidně může být. A plníme pro jeden pro další, jo? Tak. Ty vole. Zetor, pičo. Nebude pršet, no. To je jako i cross s tímhle. To se dá crossit prostě. No tak ráme. Takhle, ne? Jo. Tak jo. Tak. A už tam je fenďák. To by bylo pro tenhle fanorok asi všechno. A jenom fakt jsem vám tenhle díl líbil. Byl trošku jiný než normální. To bylo norma. Ale prostě byl tímhle speciální, no, protože tohle už moc nikdy není. Takže se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, můžete je sdílet. A pokud máš nějakou otázku, tak mi ji napiš do komentáře. Jak se tím je a u dalšího vlogu. Čau.